Posledních 18 let se na Vysočině věnoval záchraně ruiny, která bývala domem hutmistra někdejší Milovské sklárny. Teď je z ní moderní galerie, ve které lidem i s pomocí umělé inteligence ukazuje historii a současnost českého sklářství. Ekonom a bývalý bankéř Pavel Kysilka. Dobrý den. Dobrý den. Kdybychom si při pohledu na stav tuzemské ekonomiky představili Česko také jako takovou ruinu, tak kterou je potřeba zachránit někdy, myslíte, že se nám to povede rychleji než ten dům hutmistra, to znamená dřív než za 18 let? Některé věci by šly opravdu udělat rychle. Stačila by vůle, trošku představivosti, politická vůle a takové té ekonomické třeba představivosti. Některé věci by už dneska vyžadovaly hlubší reformu, která by zasáhla až do legislativy. Takže byl by to běh na dlouhou trať. Na dlouhou trať je nejlepší vyběhnout hned, protože trvá dlouho. A jak říkám, dá se koupit čas tím, že se fakt spousta věcí třeba v oblasti rozpočtu udělá hned a pak se připraví ty potřebné hluboké reformy v oblasti třeba důchodové, v oblasti zdravotní, v oblasti školství, v oblasti stavebního zákona a stavění a investic vůbec, což jsou takové ty bolavé, jsou taková ta bolavá témata, chronická bolavá témata. No právě, to popisujete jako, že vlastně jako stačilo by chtít a ono by to šlo. A přitom ta všechna témata, která jste popsal, tak minulých zhruba asi 30 let se, no možná o něco méně, se řeší prostě a nejsou vlastně dořešena do jakékoliv smysluplné fáze, mnoha z nich. Já už hodně pamatuju, jak je vidět. V roce 1994-1995 z nějakého důvodu tehdy velmi úspěšný transformátor Václav Klaus, premiér, z nějakého důvodu prostě řekl, reformy skončily. A nebo transformace skončila, abych byl přesnější. A pak nastaly takové ty politické turbulence. Samozřejmě ta vládní koalice tehdy znovu chtěla vyhrát volby, už se jí to nepovedlo, nebo povedlo, ale menšinově a vlastně neměla politickou sílu a já si myslím, že už ani chuť moc. Já už jsem tam viděl ztrátu elánu. Vrátit se k dodělání transformace. Já si myslím dneska z historického... My jsme nedodělali transformaci. Ano, z historického pohledu ta první fáze byla absolutně nutná a byla v podstatě dobře udělaná až na některé drobné chyby, které se potom napravily. A její chybou je, že nepokračovala. A nepokračuje dodnes. A jak vy říkáte, ta budova vlastně postupně chátrá. My jsme pořád úspěšná ekonomika, takže jsme pořád úspěšná země v mezinárodní srovnání. Nejsme ruinou. Nejsme ruinou, ale chátrá to. Tamhle teče do střechy, tamhle je prostě narušená statika. A když bychom takhle měli pokračovat stejným tempem dál, no tak za 5-6 třeba roku budem říkat, že už je 5 minut po 12. Zatímco teď ještě 5 minut před 12. No, a abychom se nebavili jenom o tom, jako jestli to dát honem rychle pod střechu, aby do toho neteklo a úplně se nebavit o tom, jestli je to podříznutý a tak dále a tak dále. Tak jako je relativně snadné postavit českou ekonomiku na nohy tak, aby to byla ta znalostní ekonomika s vysokou přidanou hodnotou, abychom nebyli jen montovnou. Tak, nejsme montovnou. Všechna čísla, všechny analýzy ukazují, že jsme výrobnou. To je velký rozdíl. My jsme výrobna s relativně velkou přidanou hodnotou. Ten podíl research and development, toho výzkumu vývoje, je v naší produkci docela slušný. I v mezinárodním srovnání, i v rámci OECD, těch nejbohatších zemí. A ten problém modelu české ekonomiky je v tom, že zatímco se hodně uvyrábíme a kvalitně uvyrábíme, tak nám chybí v tom smile, se tomu někdy říká, profilu ekonomiky, nám chybí ještě víc podílu toho originálního vývoje výzkumu a na druhé straně nám chybí to, kde se taky hodně dělá velká přidaná hodnota, marže a velké zisky a bohatství. A to je obchod, marketing, rozvoj značky a čili ten smajlík bychom museli udělat. Spousta firem to v Česku umí. Mají obrovskou přidanou hodnotu, mají výborný třeba design, vývoj vlastní, mají svoji vlastní obchodní síť po celém světě. A jsou to firmy, které zůstaly skoro nedotčeny teď tou vysokou 37% inflací za poslední 4 roky, nebo tou energetickou, tím energetickým šokem, taky cenovým. No proč zůstaly nedotčeny? Protože měli tak obrovský polštář právě díky té vysoké přidané hodnotě, že to prostě nějak po pohodě udýchali. Ty typické české průmyslové firmy, které jeli
skutečně na té dobré výrobní bázi. No ale je-li jenom na malou marži, 6-7%, když vás z ní inflace ukousne desítky procent, tak máte problém a občas musíte zavřít i krám. No a co je řešení takovéhle situace, protože jako krize, neříkám nutně cyklicky, ale krize prostě budou přicházet, to vidíme v posledních 20 letech, tak jako co s těmi firmami, které jsou vlastně jenom na té výrobní bázi, nebo jako zejména na té výrobní bázi, jako mají prostě padnout v průběhu krizí a hotovo? Tak vždycky platí, že za nos v první řadě se musí chytit vlastníci a transformovat tyhle ty firmy. Dělá se to ale čím dál hůř a tam musí helfnout jako politická scéna a vláda. Zaprvé v tom, aby odbřemenila ekonomiku od toho koule a řetězu, kterou máme na noze, a to je rostoucí regulace legislativa, v které už se nikdo nevyzná. Je s tím spojena velká byrokracie kontrolorství. Když by dneska šikovný člověk nebo šikovná rodina na malém městě si chtěla založit penzionek a vařit tam lidem jídlo, protože ženská je tam šikovná kuchařka, chlap je šikovný organizátor a řemeslník, řemesel. A zvládli by to technicky, technologicky, organizačně, tak prostě si nabijou nos na neuvěřitelným kvantu všeho úřednického, co je čeká, včetně kontrolorství, a v zásadě lidé, kteří si k tomu přivoní, tak rychle zařazují v Česku zpátečku. Samozřejmě to se týká i malých, menších, středních firm. V tom sektoru, kde já jsem se pohyboval, tak jsme měli profesionální týmy, ale stálo nás to stovky milionů. Ale ty menší, ti se s tím nevypořádají. Takže první, co je potřeba odbřemenit, ekonomiku od téhle byrokratické zátěže. A nevymlouvejme se na Evropskou unii, protože my ty regulace Evropské unie umíme zmnohanásobit, zhoršit a pak implementovat v našem domácím řádu. Když se podíváme na některé jiné země, Dánsko a další, ti to implementují velmi chytře, tak, aby to skutečně tu ekonomiku nesvazoval. A pak je tady druhá věc, která je obrovským neblahým dědictvím prvně zemanovské vlády, pak sociálně demokratických vlád, a dovršila to bohužel Babišova vláda jako naprosto nehorázným způsobem vyluxováním desítek tisíc šikovných lidí do byrokracie státní. A teď mluvím do školství, do armády, do policie, kde potřebujeme, do byrokracie. A ti lidé nás tam stojí desítky miliard ročně. Chyby v produktivní ekonomice, produktivní ekonomikou nemyslím jenom Škodovky a spořitelny, ale i Českou filharmonii, školy a všechno, co přináší nějakou hodnotu, chybí tam. Stojí nás to šílené peníze a navíc, co tam dělají v té státní byrokracii? No, produkují tu regulaci, o které jsem mluvil předtím. Takže je to vlastně trojí jed, který se tímhle pustil do ekonomiky. Kdybychom ty lidi vrátili, ušetříme obrovské peníze ve státním rozpočtu a nabídneme je tomu, kde kdysi oni pracovali, to znamená skutečně produktivním institucím a firmám. No a k tomu byste potřeboval jako ty, kteří budou na základě nějaké politické vůle dělat ta rozhodnutí, to znamená ideálně politiky. Tak jedině. Jasně. Rozumím, že asi je tady třeba nějaká vůle v ekonomické oblasti, mezi podnikateli a tak dále něco změnit, chápu. Vidíte politiky, kteří jsou ochotni jako k nějakým zásadním změnám? Nedávno jsem napsal takovou ostřejší větičku, když jsem reagoval na viceprezidenta Svazu průmyslu dopravy Radka Špicera, jinak samozřejmě super chlapa, odborníka, když jsem řekl, že právě oni také zaspali v tom, že 35 let si nechali v podstatě líbit ty věci, o kterých jsme mluvili, a nebudu je opakovat. Čili měli udělat víc a dneska už je to skoro na nějaký typ civilizované jakési neposlušnosti nebo silných varování vládě z této oblasti, ze Svazu průmyslu hospodářské komory. Čili ani oni, byť to jsou moji kolegové bývalí nebo současní a přátelé, tak prostě tu práci neodvedli. To si přiznajme, je to fakt. Prostě. Jakože byly málo silná nátlaková skupina směrem jako k politikům. Málo silná, nevím, jestli bych použil to slovo nátlaku, ale rozumíme si, ano, je to tak, co to budeme hledat, nějaká slovíčka. A pak máte samozřejmě obrovskou pravdu, prostě v demokracii neuděláme jakýkoliv významný krok bez toho, aniž bychom my, voliči, projevili silnou vůli a politici prostě nám tu nabídku dali a následovali by toho, co je potřeba dělat.